Lidi, tady Michal, dneska je to video můj PC setup, takže takhle máte klávesa Battle Series a myš konektujete Battle Series a ještě tady máme roušku konektujete Battle Series, takhle HP bednu. No, tady mám polepenou. A snad moje nejoblíbenější věc, sluchátka, tohle ta značka, Treui, tady je Jump napsáno. Thailand mám takhle repráky daný od značky Speedlink. Vážně Speedlink. Acer monitor takhle. A